Máme nějaký pěší. Haló, haló, haló. Pokud máme nějaký jezdce, který momentálně nemají koně, tak je také poprosím do arény. Který tu dneska budete mít všichni možnost vidět. Záviděl jim jejich hladnost pohybu, volnosti, rychlosti a svobody. V duchu této tradici, jak už jsem předeslal před chvilkou, aby si to užili nejenom jezdci, ale i tyto nádherný zborové, jakékoliv donucovací prostředky. Bičíky, ostruhy, korny, případně něco jiného, co by někdo nějaký chytrák náhodou vymyslel. Jo? Tímto si moje maličko z vás dovoluje to všichni přivítat. Jmenuji se Jiří Loren. Říkají mi ve Sternu a tak Raskem. A přeju vám všem hodně zábavy. A vítám vás tady
pěkný dobrý den. Poprosím teďka o čestná kolečka, nejprve tedy, protože vznik tohoto odvětví sportu se traduje v Texasu, což ve své době toho vzniku byl to americkými Spojenými státy. A proto teda poprosím čestné kolečko. Děkuji všem přítomným. No a protože samozřejmě tady u nás jsou své klobouky, všechny přítomné poprosím o styk a čestné kolečko naší vlajky. Život vzorný, kůňou dřehlavou bývá a čela jí nemá. Od
ty až formy a kůstanovi a smíky chtěl vyžat. Pánové, můžete si nasadit klobouky a tímto...